Dobré ránko z Prešova na celé Slovensko. Ako počujete, atmosféra je tu fantastická tu v Prešove na námestí. A dobráci od Kosti, ktorí idú napriek celým Česko-Slovenskom, tak to spojili opäť dve krajiny. Je to tak, sme tu všetci v Poprade. Krásne dobré ráno z Banskej Bystrice. Presne tak, príjemné dobré ráno z Trenčína. A práve toto je cieľ, prečo sa títo dvaja dobráci vybrali na cesty. Vy by ste si trúfli na tých 1200 km až do Prahy? No a myslím, že môžeme štartovať. Už len poďakujeme samozrejme všetkým, ktorí sa zúčastnili tejto kampane Dobrák od Kosti bez nároku na honorár, či už umelcom, mestám. Hoši, ste pripravení vyštartovať? Poďme na to. 3, 2, 1, štart, odchádzame. Šťastnú cestu do Českej republiky, do Prahy. Nějaké první příznaky přišly v Ústí nad Orlicí, kde jsem tenkrát pracoval, kde jsem měl docela problémy s dýcháním a tam mi asi po dvou, třech dnech vlastně lékaři zjistili, že tam něco není v pořádku. To, že to je leukemie, vlastně byla to přišla až v Olomouci. Nebylo to tak, že by se mi zhroutil celý svět, ale spíš jsem si řekl, že fakt stojí za to žít a bojovat o ten život a člověk vůbec potom nevnímal nějaké takové ty všední problémy, které normálně zdravý člověk řeší, ale spíš mi šlo o to se z toho dostat. Petr Filipec, odhodlaný bojovník. Rakovina krvi ho zasiahla, keď to čakal najmenej. Najmä vlastná skúsenosť ho primela k tomu vyskočiť s kamarátom na kolobežky a prejsť Slovenskom aj Českom takmer 1200 km. Taková ta myšlenka vlastně z Košic do Prahy vznikla v tom, kdy jsem sledoval charitativní běh Bela s Romanem, kdy běželi z Košic do Prahy. A tahle akce mě hodně oslovila a napadlo mě, že bychom tohle mohli udělat třeba i pro tu kostní dřeň. Druhým členem kolobežkové posádky je ultramaratonec Belo, ten si trasu z Košic do Prahy už aj odbehol. Minulý rok jsem běžel z Košic do Prahy na, takisto na podporu Dobré věci a dětských autistů a po skončení tejto akcie mi napísal Petro, či chceme urobiť niečo na podporu darcovstva kostnej drene a úprimne nechcelo sa mi zase bežať, tak mi napadla kolobežka. Myslel som si, že týmto spôsobom by sme mohli osloviť čo najviac ľudí, aby vstúpili do registra darcov kostnej drene. Kondične je pravda, že na to se úplně připravit nedá, je to spíše jako o hlavě. Mnohem těžší je týden nebo dva týdny předtím, protože většinou, když se taková akce plánuje rok, tak měl jsem hodně velký strach z toho, že třeba týden předtím, je to taky Murphyho zákon, může se něco stát, chřipka, cokoliv. Takže týden předtím jsem se snažil, ať si hlavně nic neudělám nebo něco se nestane. Ale jakmile jsme vyjeli, poprvé jsme šlápli do koloběžky, tak už se mi ulevilo a už to šlo. Vždycky je nejhorší prostě začít. Že jsme vlastně jeli vlastně přes všechny velká města na Slovensku a v České republice a takhle jsme se snažili oslovit na místě i během celé akce vlastně co nejvíce lidí. Já jsem velmi ráda, že jsem mohla být součástí takéto akcie a takéto podujatí a že jsem vlastně mohla pomoct trošku tím, že jsem přišla. Vyrazili jsme z Košic a naším cílem bylo dorazit tady do Prahy 17. září, což je Mezinárodní den darcovství kostní dřeně. Celá akcia nám začala prvou etapou z Košic do Prešova. Ta etapa byla kratučka 40, 50 km, avšak jsme vystihli prechod studeného frontu a išli jsme za, dá se povedať, nepretržitého dažďa. Teplota bola okolo 10 stupňov, bola to pre nás výzva a čím horšie počasie, tak tým sa vieme viacej hecnúť.
vole. To doladíme. Dobré ránko z Prešova na celé Slovensko. Ako počujete, atmosféra je tu fantastická tu v Prešove na námestí. A dobráci od Kosti, ktorí idú napriek celým Česko-Slovenskom, tak to spojili opäť dve krajiny. Mali včera náročnú etapu napriek tomu, že bola relatívne krátka. Išla som len z Košic sem do Prešova, ale bola náročná, pretože pršalo. Aké to bolo? Dostal som tady 4 lístek od jednej pani, takže... Ten tý dúfam priniesie šťastie, ten štart je skutočne teraz už pred nami. Poďme na to, šťastnú cestu. Konzultoval som tieto trasy s kamarátom, ktorý jazdí v Čechách kolobežkovú ligu. Či je to vôbec reálne, aby sme takúto porciu kilometrov dennú zvládli. Denne dávame priemere okolo 90 km do 100 km, niektoré etapy sú dlhšie, vyššie 100 km, že je to zvládnutelné. Tak krize, musím říct, že spíš z mé strany byly krize. Bylo má mnohem jako lepší fyzičku. Vnitře tam bylo hodně velká krize. Jsem nikdy vlastně přes 100 km na koloběžce nejel a bylo to hodně o té hlavě. Ale vyjeli jsme hodně brzo, takže tam jsem si sáhl hodně na dno. Ale viděl jsem, že když prostě budu schopný na tu koloběžku vlézt i další den, tak že to půjde. A hlavně člověk nesměl myslet moc dopředu. Jako šlo hlavně o to se vyrovnat s těmi krizemi, co jsou současné chvíli. Právě přítelkyně Evka, ta mi pomohla strašně moc. Se za náma musela 14 dní jet autem asi 7-kilometrovou rychlostí a dívat se prostě, že na můj zadek taková dovolená není moc ideální pro ní, podle mě, takže jsem jí moc vděčný za to. To strany je to v pohodě, ale z té druhé budu serpentinky, jo? Potkali spoustu zajímavých lidí. Rozhodně stojí za zmínku setkání s velmi zajímavým 81letým pánem, kterého jsme zrovna potkali na jeho pohledení v žecké trase. 87 rokov, to já už ani se asi v posledné nepostavím. Tak jo. To je udivodné. Já to mám krvý odmá. Super. Pán si tam zrovna běžel svoji 7-kilometrovou trasu, kterou už běhá asi 30 let v kuse. A naprosto jsme byli úplně unešení tím, jak byl vitální v takovém věku, plný energie, pozitivní a řekli jsme si, že je to také náš velký cíl díky pohybu mít takovou kondici v takovém věku.
Určitě se mi strašně líbilo, že jsme se stavili vlastně v Olomouci ve fakultní nemocnici. Tam jsem měl oblíbené sestřičky, s kterými jsem hodně dobře vycházel a kamarádili jsme se, tak jsem je moc rád potkal. Vy jste krásný! Během těch chemoterapií ty dny někdy byly hodně těžké. Zvlášť tehdy, kdy potkali i lidi, kterým se bohužel třeba dárce nepodařilo sehnat a měl jsem mají některé vlastně spolublíci, kdy už tam ti doktoři v podstatě už moc nechodili a spíš už tam chodil kněz každý den. To proto si strašně vážím všech lidí, kteří jsou v tom registru a jdou do toho. Vlastně zhruba po tom půl roce mi vlastně doktoři oznámili, že pro mě mají dárce, který má vlastně shodné krevní znaky. Tam jsem vlastně se dozvěděl, že je z Německa. Ten pán je 45 roků a teď si dopisujeme. V těch dopisech nemůžeme psát nic konkrétního, žádné nějaké konkrétní informace, ale myslím, že po 5 letech je ta možnost, kdy se můžeme sejít a byl bych za to moc rád, no, že díky němu jsem vlastně teďka tady a zachránil mi tím život. Takže každý den na to myslím a jsem mu strašně moc vděčný. Pokud jde o odběr kostní dřeně, tak většinou o tom bývají hodně velké fámy, jakože to bolí, nebo vám budou řezat kost, nebo tak. Je to samozřejmě jenom mýtus, není to vůbec tak. Dneska se to provádí vlastně separaci krvetvorných buněk. Dalo by se to srovnat s normálním odběrem krve, kdy jste vlastně 3-4 hodiny na separátoru a jednou hadičkou vám odvádí krev do separátoru, druhou hadičkou vám tu krev přivádí zpátky a vlastně odvádí vám z toho krvetvorné buňky, což je vlastně ta kostní dřeň. Takže je to vlastně bezbolestný zákrok a hlavně tím zachráníte někomu život, za to to opravdu stojí. Tím, když mi řekli, že se ten nový dárce pro mě našel, tak viděl jsem, že to bude mít dobrý konec. Závěrečný příjezd do Prahy jsme si s Belenem hodně užili. Bylo fajné, že s náma od Pardubic jeli i dva koloběžkáři, kteří mi konečně ukázali, jak se na koloběžce má správně jezdit. Takže jsem zjistil, že jsem vlastně celých 1000 km jezdil úplně špatně. Jo, tady tam je. Gratuluju. Díky moc. Díky. Děkujeme. A já doufám, že se teda nám podarilo aspoň trochu vzbudit povědomě a rozprudit diskusi o darování kostné dreně. A byli bychom rádi, kdybychom naozaj vyvrátili ten mýtus, že darování kostné dreně bolí, nebolí. I kdyby se díky této akci podařilo zachránit alespoň jeden lidský život, tak to mělo smysl.